Čau lidi, vítám vás popkru dalšího videa a jak jste si určitě z jeho názvu všimli, bude se dát o hru Super Meat Boy. Ano, tuto hru jsem delší dobu nehrál, takže to bude asi opět lamit. A můžeme se na ní podívat, jak nám bude. No ty vlastně já nevím, asi se mi celkem seká, ale nám to bude sakra. No, tady Meat Boy, že jo? A to je asi jasné, že hrajeme za Super Meat Boy, když to hra jmenuje Super Meat Boy, nechci nikoho jiného, žádného Bitter Brennera ani nikoho jiného. OK, takže my jsme tady zase nějak v něčem černém. Sakra, mi tady zavází kabelo sluchátek, prostě se respawneme hned. Takže tam a nám evidentně něco zavází. Dobře, takže my si musíme něco doběhnout. Tam je klíč, dobře. To mi nepůjde. Opět mi to nepůjde. Mohl bych to dělat v tom timelapsu. To by nebyl špatný nápad. Nebyl by to špatný nápad, že? Sakra. Dělej. No, když se mi ty animace úplně sekají. Jasný. Sakra. No, budu to asi opět failit, ale co se dá dělat? Tak, knížku bych si mohl dát pryč. Jestli jde vůbec vidět. Ten shift bych mohl mít zmáčknutý pořád. Krásu. Až tvé. Minulý toho jsem dělal na Great Up, to ani jsem potom nevěděl, nebo věděl vlastně. Ale nějak jsem to nějak extra moc nechtěl. Ty krásu. Tam je to. Jsi to seká. No, jde to. Tyjo, to je hrůza. Hrůza pak. Já jsem si vybral tuhle hru. Minecraft teď nenatáčím, protože s ním mám trošku končí technické potíže. Takže až je vyřeším, tak bude Minecraft, ale ještě nebude. Ty brďo. To je moc, tohle z toho. Jo. No tak to není fér tohle město, to není fér. Proč já? Dobrá, opity. Ty krásu. Ne, to není fér. Jo, jak já tohle město hru nemám rád. Dobrá, opity. Dobrá, opity, opity. A chápete, on letí dál prostě, on jede dál, jako by to mačkal. Já nechápu. Ah, jo. No, vidíte ty lagy. To je dobrý, jo, já tohle zdůru asi přesunu hrát. Protože mě to s takovýma lagama vůbec nebaví. A vůbec. To jako potom není žádná sranda. Ale fakt ne. Fakt ne. Má to, potom se těžko dělá. A jo. No a ono prd. A co to? To začalo střílet kolesa, jo? Ještě k tomu. No, ty krásu. Já snad to asi vyprdnu. Bože, bych vám nejradši ukázal, jak toto hraje jde bez natáčení, ale jako my. My jde úplně super bez natáčení, ale to prostě... Škoda, že tady není tak rozšířená grafika, tedy jak bych si to mohl povypínat. No, vidíte to, to je hruza. Bože. Abych to taky nemusel hrát na full screenu, že jo. Je to jednou zmačku a on pojede o několik, to je... Dobrá. Ne! Nejde, tohle to fakt. Je hruza. To!
Hej ne, tohle se to nejde. Ty brďo. Mě štve. Mě to předtím tolik nalagovalo. Sluj. Hňupe. No vidíte, a ono mě to takovým ještě plus k tomu bude zabíjet, jasně. Teďka, co? No já jsem ještě ne, já jsem neskočil do toho, já jsem jeděl. Hej. Super Meat Boy je prostě náročná hra. A já to ještě k tomu lamím, nebo ne, já to ještě k tomu hraju se s takama, je to to. No, aspoň na natáčení. Ty, jo, já jsem to přežil. Ale tam už jak si nevyskočím, no vlastně po mně. A rozprskl jsem se jak... Jak Super Meat Boy. Což není moc. Dobře. Ach jo. Dobře, dobrá, ne, dobrá, dobrá, dobrá. Je to na nic, je to na nic. Ach jo. Toto video budu asi kratší než půl hodiny. Já na to mít nervy nebudu prostě. To... Když mi to aspoň tolik nesekalo. Tak to asi dávám. Jo? No chápete. Já to teď zkusím bez nahrávání, jo? Nádherně to jelo. Jako já jsem teď ten level dal a... Je to úplně super. Jsem to dal, já nevím na kolikrát, sice jsem to nedal na poprvé, ale dal jsem to. A nesignal jsem mi to. Což, ježišmarja. Ještě nějaké levitující svině do toho tady. To mám vážně zapotřeby. No ty jo. To, ta hruza tohle. No, a ty nemáš chodit, to je... Imbecil. A tam vidím bandáž schovanou. Takže jako super, no. Jako... To držím, ty idiote. No, fakt skvělej. A nevím, neznáte něco na urychlování her, nebo na urychlování něčeho. Počítač jakože celkově. Protože rád bych znal nějaký takovýto program, který by mi pomohl, abych nehrál s lagom a asi pronozím skrz monitor. To bylo, nebylo nic příjemné. Takže ano. Já jsem sebral bandáž. Jak jsem se tam dostal? Aha, tak prý menší bugy, ale jako no, vzal jsem si bandáž. A umřel jsem s ní. Ach jo. Můžeme to zkusit znovu, ale jestli nám to půjde. Laguj se. Ne, už nám to nejde, ale jo. Ne, nejde. No, a ten mě zase pak zabil. Ty kráso. To není vůbec příjemné. Ale vůbec to není příjemné. To jste vůbec neviděli, jo? To, co tady bylo teďkom. Oh. Hele, co vy tady? Na mě zkoušíte? No. A rozmalizl jsem se. Úplně jsem se rozmalizl. Ale úplně. To je hruza. OK, dal jsem to. Nezebral jsem klíč, ale tam vážně na to už nemám nervy, abych bral bandáž. K tomu ještě. Ne. Nemám. Na to nemám. Ach jo. No, tady dělám takový nečekaný střihy. Protože na to nervy nemám, abych to dělal s takovýma lagama. No, a nevím, jestli se na to vůbec bude dát koukat. No, ne. Musím se rozplajs. No, ty kurva, co vidíte to?
Ach jo. No bych s toho udělal nejradši normální gameplay, ale na tomto PC to nejde. Wow. Jako, ono by to spíš chtělo... Toto by byla spíš dobrá hra na... udělání nějakých... jak to řekl... informaček? Já jsem tady, aniž by mě to zabilo, tam to, co bylo dole, a stejně mě rozsekal tady tenhle týpek. Takže mi to stejně nestalo za nic. No. Ale, neumřel jsem, to je dobrá. Dobrá, dobrá. No a vidíte, stejně. To nestojí za nic. Dobrá, neviděl jsem, že to funguje takto složitě. Proč? Proč takto složitě? Proč? Ne, opovaž! Se? Já na to nemám. Já jsem tady jak nebylo. Už 10 minut možná tady hraju v screenu a ono prd. No ale Kaizu se dostalo, no skvěle. Takže já na to asi kašlu. Vážně na tohle to kašlu, pokud si nějak to nezrychlím, tak... Já to kašlu, já na to nemám nervy. Co mám mikrofon? Aspoň je dneska nějaké video. Aspoň víte co a jak, mám 40 odběratelů, což je super, ale já to nemám ani náladu. Že je to smutné. Já si očekávám, že tady budou nějaké dislikey možná. Vážně nevím, ale... Takže já jsem dneska natočil normální video z Minecraftu. Bohužel to nějak nebylo možné, tak mám totální hry. Super. Tak prostě jsem si dělal natočit ze Super Meat Boye, že už jsem ho dlouho nenatáčela. No. No co no. Uvidíme. Aspoň dneska teda to video bylo, jak už jsem jednou řekl. Pokud se vám teda líbilo, nezapomeňte zanechat like. Pokud ne, tak dislike, a co se vám nelíbilo. Samozřejmě, že se budu snažit dopravit. A odběr samozřejmě to je taky moc podpoří motivy dopředu. Takže dalších videí. Ahoj. Yes! No, příště. Juhu.